já Kupta13.cz a vítám vás u Five Nights at Candy's 3 demo. Ano, předtím než začnete psát ty komentáře, já vím, že jsem nenatočil dvojku a nedotočil jedničku, ale prostě když to vyšlo, ta trojka, tak jsem si nemohl pomoct a musím to natočit. Nebojte se, jedničku a dvojku dotočíme taky. Ale teď už jdeme do hry. A tady máme nějaký instrukce, takže já to střihnu a potom si to přeříkáme. Dobře, takže v podstatě jde o to, že když se podíváme dolů, tak se nám objeví dvě tlačítka. Jakoby podívat se pod postel a nahrávač. Nahrávač dělá to, že vám zrychlí noc, takže je to v podstatě takový menší hack, jakoby. Ohledně příšery. Normálně jako budeme ji muset zastrašovat světlem a ona bude i v našem pokoju. A když se objeví blízko nás, tak ji budeme muset svítit mezi oči. Potom zmizí a schová se pod postel. Musíme zjistit, pod jakou stranou se schovává a dívat se na jinou stranu. Asi tak po 2 vteřinách se otočíme na tu stranu, kde ona je, a vyplašíme ju pryč. Jestli jste to nepochopili, tak to uvidíte, ok. Tak jo, jdeme na to. Jo, ještě mi když tak napíšte tady, co to znamená, V-Since On. To já nevím, co to je. Nebudu s tím jebat, nebudu tu dávat off, ale... Let's do this! The loading screen? Jo, a ještě by the way, já jsem schválně se moc nedíval na let's play, jo, takže já se budu bát jak malá holka. OK. Je! Smike! Doko! Markiplier! Living Tombstone! Co tady ještě je? Jo, tady jsou ty dvě tlačítka. Hele! To, jak se jmenuje? Zombie Wars SMT? Hej, slyšel jsem nějaký zvuk. Jacksepticeye tady. Kurva. Jo, pokud nevíte, tak já se hodně bojím jako her hororových, co jsem prostě vůbec neviděl. Tak jsem si řekl, že by to mohlo být o to zajímavější, ok. Já se nechci moc otáčet, jo, zatím. Kde je? Ježišmarja. Fuj, to je hnusný. OK, jdeme přehrávat. Jak jsem říkal, když ho zapnem, ona bude hrát taková muzika, ona nám zrychluje noc vlastně. Já nebudu ani moc mluvit, jako moc, jo? Já se soustředím na tu hru. Ježišmarja, to je hnusná věc, co to je? A nemůžeme tady na něco kliknout? Spadlo. Já se moc nebudu radši hrát, jako. Fuj, to je hnusný. Oh my God, ale grafika je úplně úžasná, jako. To ti Emile tleskám. Jako, já nechápu, jak se ta příšera objeví před nama. Jako, jestli... Já nevím, zales. No, já se bojím, že to všechno zjistíme. Jo, toto je demo, takže tady je jenom první noc. Trošku se mi to seklo, veš? Zalis. Já nejsem si jistý, jestli to vůbec zvládnem. Proč je tady takový ticho? Co to bylo? Piču! To se lekla jak svině. OK, OK. Ježiš, to je hnusný! Tam, takže se díváme semka.
Wow! A ty malá kurvo! Zalez si tam. Dobrý. Proč to nemu... Jo, aha, přetočit, jasně. Ty vole, no tak to je něco. Když se na to díváte, tak to jako tak hrozný není. Ale... Kurva, já se bojím. Okej. Zalez. Jo, dobrý, počkej, překročili jsme to. Jo, dobrý, hrajem. Jo. Okej, zjistili jsme jednu věc. Už víme, co myslí tím, že nám stojí před postavou. I když to je vlastně jenom trošku logicky. Zalez. Je hele, Pop Goes a to je to. Dose na jíce Rachels. Jo, Pop Goes for Rachels. Tyjo, to je složitá matematika toto. Slyším kroky? Já něco slyším, vole. Nějaký kroky. A to tam to bylo. Ty, vole, modrý prase. To ako si moc skůřený, kámo. A kámo, hej, to je bicykl. Tady to jsou jiný svegy. O, do prdele. Já už jsem myslel, že nám tady zase bude stát. Je tady ještě nějaký secret? Je, už to zase přestalo hrát, kurva. 3 AM. Wow, počkej. A tady to říká Rose Bersky. To je krásný. Jako Rose Bowsky, znáte toho youtubera, ne? Taky točí takový snap. Co to kurva? Co klepeš? Nikdo není doma. Vole, klepe ve skříni. Začínám pochybovat o tvé zdravé mentalitě, kámo. To je nusný, jak on klepe. Já vám dám popisek na stažení této hry do popisku, jo? Sice jsem řekl úplnou pičovinu, no dobře. Prostě v popisku máte... Co to bylo? Nazar! Fujky, zalez! Pšš! Co tady zkoušíš na mě nebo ty? Ty mě nechytíš? A ty mě nechytíš? Ne, já jsem tady. A je. Jo, je pod postelou. Jo, v popisku si tu hru můžete stáhnout, už jsem to konečně mohl dopovědět. Tak jo, okej, pojďme to rychle pustit. Jo, dobrý. Tak, zpátky. Hej, prosím tě, ale už neklep. Už neklep, to je nejvíc hnusný, když on klepe. Už vidím ty komentáře, ty vole, Kupto, ty jsi sračka, co se toho bojíš? Se snažím usnout a ty mě tady rušíš, vole. Ah, to je relaxační muzika. Slyším kroky. Co to bylo? Co to bylo? Já jsem od někud vyplašil, odkud? Já už ani nevím. Haló? Ježiš, fujky. Okej, pojď, pojď, přehrát. Přehrávaj se.
Teď jsem volal deratizátora, jak to, že ty nejseš mrtvej? Blbý krysy se zase přemnožili. Takže zase nám tady někdo šmíruje kalotky pod postýlkou. I prasáku jeden zubatá. Zalez! Nauč se za sebou aspoň zavírat, vole. Hej, už je vede jen! Počkej. Stop. Dobrý. Co to má? Rtis? Hashtag jedna rtis? Zalez. Doko! Hej, to je pěkná lampa. Jak kdyby něco tak kapuju, jo? Takovou tyčku se světlama bych tady moc jako nechtěl nic přijmout. Jo, a hrajeme za holku. Jo! We got it, boys! End of the demo! See you again soon! Hej, vidíte to za ním? Ty tři knoflíky? Hej, tam je papet za ním! OMG, našel jsem secret, dobře. Takže, doufám, že se vám toto video líbilo. Je to úžasně propracovaný. Já jsem vystrašený, jak nevím jak co. Moc se mu to povedlo. Já teda z mého osobního názoru můžu říct, že jednička a dvojka jako proti trojce jsou úplně nic. To je fakt super tato hra. Moc se mi to líbí. I ta atmosféra je dobrá, je to originální, má to dobře udělaný, jako graficky zpracovaný. Tak jo, takže nemám vám asi co víc říct, takže doufám, že se vám video líbilo. Můžete dát lajčík, dislajčík, komentík, subscribeík. And I'll see you in the next video. Bye.